Hradečtí důchodci se sešli v budově městské knihovny ve Vonkově ulici, kde se uskutečnila výroční schůze svazu důchodců a připraven pro ně byl i bohatý kulturní program. Dneska máme spojenou akci jako výroční členskou schůzi, kde bilancujeme práci za loňský rok, a další je tady kulturní vystoupení Základní umělecké školy Střezina. Mezi tím jsme odměnili 14 zasloužilých členů, kteří pracují pro svaz důchodců už desítky let. Základní umělecká škola Střezina si pro seniory připravila ochutnávku nejen hudební, ale také divadelní. A seniori byli nadšeni. Máme příležitost se důchodkyně setkat a pohovořit si a zase se těšit na další akce. Moc nás všechno zajímá, jsme všichni rádi, že to v Hradci Králové existuje. Klub důchodců je v Hradci Králové aktivní. Během roku pořádá pro naše nejstarší spoluobčany řadu akcí, které seniorům pomáhají navázat kontakt se svými vrstevníky a pobavit se.